je, že sice tam figuruje Daphne Skiprsová jakožto držitelka evropského rekordu v hodnotě 21.63, nicméně mezi startujícími není, myslím si, že šetří síly pouze na tu stovku a pak pochopitelně na olympijské hry. To je ten důvod, proč středeční, nebo proč páteční závody jsou vyprodány v pátek večer, vyprodaný stadion, všichni čekají, že Daphne Skiprsová tam bude tou nejrychlejší. Alexandra Bezeková o setinu sekundy byla tedy pomalejší než její osobní maximum z této sezóny. Slovenská reprezentantka postupovala na čas, tak je tam Agáta Forkaševičová, ta má letos zaběhnuto 23.53 a to je z toho dnešního dopoledne, kdy zaběhla osobní maximum. Pak tam máme závodnice, které jsme neviděli v rámci kvalifikace, takže třeba Jodie Williamsová z Velké Británie, jedna z nich, 22.89 zaběhnuto v této sezóně. Vedle ní s podobným časem 22.89 Gloria Hooperová z Itálie. Italská šampionka, jinak vedle Gina Lickenkemperová z Německa, 22.67, také jedna ze spolufavoritek celého závodu, nicméně musí se nejprve probojovat přes semifinále a tam postupují dvě nejrychlejší a pak dvě podle času. Takže i tady bude třeba být buď mezi dvěma nejlepšími, nebo za to hodně vzít v tom rychlém semifinále. Maria Belibasakiová z Řecka, to je závodnice, která dosud měla osobák 23.12 a tady zaběhla v rozběhu 23.03, jinak letos měla nejlíp 23.18, takže o 15 se zlepšila. Vedle ní Jamil Samuelová z Nizozemska 23.04 má zaběhnuto v této sezóně 22.72 jako osobní maximum. No a pak na úplný závěr dráze 8 Ellen Sprungrová ze Švýcarska 23.21 má osobní maximum. Máme tedy tady první semifinále běhu žen na 200 metrů. Jinak znovu připomínám, Daphne Skiprsová, která je samozřejmě hvězdou tohoto šampionátu, nestartuje na 200, přestože by mohla a obhajovala by titul mistryně Evropy. Nicméně šetří síly, protože vrcholem je přece jenom závod při olympijských hrách, kde to nebude mít snadné, ale zcela jistě se tady představí při stovce. Tak všechno v pořádku, podobně jako v rozbězích, takže žádné vracení na start a žádné diskvalifikace. Velmi dobře tam rozběhla Maria Belibasakiová a velmi dobře běží i německá reprezentantka Gina Lickenkemperová. Německá reprezentantka skvěle, stejně jako Jodie Williamsová. Tyto dvě závodnice se to rozdají o první a druhé místo. Ne, nakonec je to Nizozemka Jamil Samuelová, která postupuje napřímo. Takže Gina Lickenkemperová z Německa a Jamil Samuelová budou postupovat. Ty ostatní závodnice budou doufat v postup na čas. 22.90 je v tuto chvíli ten nejlepší výsledek v rámci prvního semifinále. 23.02 má Jamil Samuelová. Je fakt, že v rozbězích se běhalo trošku pomaleji, ale je to i kvůli tomu, že nebylo úplně ideální počasí, možná, že foukal trošku proti vítr. Pochopitelně i tohleto ty ženy donutí k tomu vydávat více sil a běžet rychleji. Sezónní maximum má Jamil Samuelová, 23.02 dosud měla 23.04. Jodie Williamsová je třetí, ta bude čekat na to, jak to dopadne, 23.14. Maria Belibasakiová 23.16, čtvrtá příčka, jinak Alexandra Bezeková, pro ní samozřejmě už ten postup mezi semifinalistky byl skvělý, nicméně končí tady poslední v rámci semifinále a ve finále ji neuvidíme, tedy ta se loučí s časem 23.71, trošku pomalejším proti tomu, jak běžela během kvalifikace. Jenom bleskově z oštěpů mužů, jak jsme říkali, že Kučera senzačně zaválel za slovenské barvy na 400 metrů překážek, tak Patrik Ženůch naopak, muž s osobním rekordem 84.83, jen 69.38 ve druhém pokusu, 68.16 v prvním a pak přišlap a ten se do finále v žádném případě nedostane.